Já už předám slovo Janě Peclové, ať nám popovídá o spánku. Jano, máte slovo. Takže ještě jednou, bude to o spánku, proč je důležité spát, protože spánek je součástí našeho života a opravdu vidíme to, že strašně moc lidí v současné době si myslí, že spát není důležité, že je důležité pracovat a vykonávat různé věci, ale bez spánku to opravdu nejde. Možná řeknu základní informace, které je dobré znát. Vy asi všichni víte, že spánek ovlivňuje hormon melatonin, který vlastně se vyplavuje z mozku asi hodinu a půl po usnutí, když teda jdeme spát, když jsme se dívali předtím na televizi, a ten hormon je strašně důležitý, aby nám odřídil kvalitu toho spánku. Já bych ještě potřebovala vědět, jestli mě slyšíte? Ano, slyšíme, děkuji. Děkuji, už jsem měla trošku paniku. Dobře. Bez toho melatoninu to není úplně ono, můžeme klidně spát, ale v podstatě neproběhnou v tom mozku ty věci a ty procesy, které tam proběhnout mají, takže my se vyspíme, ale není to ono. Neproběhne tam správně REM a non-REM fáze spánku. A vlastně, když už jednu noc se nevyspíme, už to nikdy nedospíme, jestli mi rozumíte. To je hrozně důležité si uvědomit. Často máme pocit, tak dneska se budu dívat do 2 do rána na telku a v sobotu to dospím. Ne, už to nedospíme. Ten mozek, co neudělá jednu noc, už druhou noc nestihne udělat. To, co je ještě velmi důležité vědět, a určitě to chronicky znáte, ale já to připomenu, že vlastně modré světlo, LED osvětlení, ale i obyčejné žárovky dělají velmi velkou neplechu s naším usínáním, kdo to ví. Je to vlastně o tom, že ten melatonin se vyplavuje tehdy, když náš mozek vlastně usoudí, že je noc. A náš mozek usoudí, že je noc asi hodinu a půl po poledni, jestli mi rozumíte. No a když my se díváme do světla, nebo já mám teď s vámi tady zapnutou zárovku, dívám se zároveň do počítače, vy se díváte do počítače, kdybyste teď šli, zavřeli oči a chtěli spát, tak váš mozek až za hodinu a půl ten melatonin vyplaví a tak se ukrajujeme o hodinu a půl spaní. Takže to jsou věci, které bychom měli vědět. Často se lidé ptají vlastně, jak je normální spát, jak to vlastně normálně vypadá, co je fyziologické, tak tady je dobré vědět, že spíte dobře tehdy, když se ráno zbudíte čerství. Napište mi do chatu, kolikrát se vám to už v životě stalo a jestli se opravdu každé ráno zbudíte úplně čerství, spokojený a rozradostěný do nového dne. Pokud to tak je, spíte dostatečně. Pokud ráno ledva prostě otevíráte oči a běžíte roztřesený ke kávovaru, jak to mám já, tak nespíte dostatečně. Co je strašně důležité, je ten čas usínání a buzení. To znamená, tady je hrozně důležité, aby se pravidelně vstávalo a pravidelně šlo spát, protože vlastně se to týká hodně cirkadiánního rytmu. Cirkadiánní rytmus je vlastně nějaký rytmus našeho těla, kterým vlastně fungujeme, když se nám v určité době spouští určité mechanismy, určitě jste už o tom slyšeli. A tělo, pokud vyhovíme tomu cirkadiánnímu rytmu, nejdeme proti němu, tak to tělo může dobře fungovat, pracovat, být zdravé. V případě, že jdeme proti tomu, například můj syn tady vedle mě má 14 let, jeho cirkadiánní rytmus je, že by měl chodit spát, já nevím, v 12:30 v noci a vstávat v 11 poledne, ale místo toho chodí spát v 12:30 v noci a samozřejmě chodí vstávat v 6 do školy, takže vlastně v podstatě několik let tady žije naprosto proti cirkadiánnímu rytmu a má to svoje odezvy. Takže asi tak. Možná se podívejme na zlozvyky. A vlastně možná se zeptám, zapněte si někdo mikrofon a zeptejte se mě, který z těch zlozvyků vás nejvíc zajímá, protože je jasné, že je nespomeneme všechny, já jsem tam dala takové nejznámější. Ale který vás zajímá? Zapněte někdo mikrofon, zeptejte se. Proč tam jsou ty zlozvyky? Zapne někdo mikrofon? Ano, modré světlo a kofein. Modré světlo jsem už vysvětlila, to znamená, to je to, že to modré světlo má tu intenzitu toho pravého poledne
A když já se teda dívám na Netflix nebo scrolluju v telefonu ještě poslední WhatsAppové zprávy s kamarádkami a nemám tam vlastně ten rastr proti modrému světlu, moje oko vyhodnocuje, že je 12 hodin poledne. A přímo z oka do šišinky mozkové jde zpráva, v pohodě, nejde spát, je poledne. Jo? A kofein. Kofein, no samozřejmě stará známá věc. Kofein dělá takovou nepěknou věc, že on nám vlastně nezvyšuje energii, ale on jenom blokuje v mozku receptory, které mají na starost nám říct, že jsme unavení. To znamená kofein, dneska jsem vypila 3 kávy, nám vlastně jenom blokujou vlastně tu možnost, aby mozek vyhodnotil v těle, že jsme unavení, aby nás poslal na kanapíčko a se projít kolem domu, tak kofein to zablokuje ty receptory. No a samozřejmě potom my vlastně pracujeme do bezvědomí nebo prostě chodíme podobně spát, aby měla být kolem 1 hodiny. Tak dlouhý je ten účinek toho kofeinu na ty receptory, že vlastně káva kolem 2., 3. už vám může nabourat ten spánek velmi velký. No, můžete usnout, zaspíte, ale neproběhnou tam ty správné fáze spánku. Ještě nějaký vás zajímá z těch zlozvyků? Jak to, že se nikdo nezeptal na alkohol doktorko, před spáním? Já bych se zeptal, jestli můžu. Malá fyzická aktivita. Jasně. Jako, mám to, nebo vnímám to tak, jako, že jsem málo unavený, tak neusnu, chápu to správně. Mě teda ještě tam zajímá druhá věc, co to je málo slunečního světu. To mě zajímá jako taky jako docela. OK, oboje řeknu. To znamená, malá fyzická aktivita je naprosto, fyzická aktivita a zdraví je rovní. Dokud se nejzestavšený Jani, zase sekáte, nevím proč, ale znova tam nie je rozumět dobré. Bohužel, asi to lepší nebude. Aj, vidím to. Aha. Už je to trošku lepšie? Jo, paní doktorko, už to v pořádku. Ano, oveľa lepšie. Veľmi sa ospravedlňujem, neviem, čo sa stalo. Ja som si zapla najlepší internet, ktorý tu máme pod slnkom, ale proste stane sa. To znamená, aktivita fyzická je priamo úmerná tomu. Čo dá, aby ste si vypnula repro. Vás pardon? Kým to bude? Vrátím se teda k tomu, když se nehýbeme, nefunguje nám tělo, jak by mělo. Když se nehýbeme, nebudeme dobře žívat a nebudeme spát. To znamená opravdu, v podstatě, když jsme pod tlakem, slyšeli jste první přednášku, se vlastně vysvětlovalo, co je to stres a jak funguje. I když máme pocit, že jsme úplně uvolnění a v pohodě, jsme se celý den nehýbali, je vlastně uloženo v těch svalech, svaly jsou napjaté, nejsou zrelaxované, je potřeba se hodně hýbat a ten stres nějakým způsobem ze sebe dostat ven. A pak vás zajímá ještě sluneční, strašně důležité, i deprese, které jsou odolné na antidepresiva, se léčí slunečním svitem. Sluneční svit, zase to, co je normální pro mozek, a pro nás je být venku na slunci, večer jít se slepcem spát. Místo toho celý den se díváme do počítače při umělém světle, jdeme s dnešní svět základní potřeba, když ji nemáme, nespíme. Snad jsem to řekla nervózní z toho, že to vypadává, že vám to můžu podat, tak jsem představovala. Možná nějaké dobré návyky. Ty chroniky znáte, to znamená, myslím si, že nejdůležitější je vlastně k svému zase neslyšíme. No, bohužel. Opravdu zkontrolujte, Jano, asi nemáte zapnuté reproduktory, jo, to se může hádat, jo, ten mikrofon s vašimi reproduktory. Ne, nemám, bohužel nemám, pravděpodobně mě zloží, myslím, že mám jiná jako možnost, no. Tak už to se mnou, prosím, vydržte ještě 5 minut a si budete moc jednou
tom performu se moc. A nevím, jak je to možné. Pokud aspoň trošku slyšíte, tak se mě zeptejte, který ten dobrý návyk neděláte a proč. Který je z nich nejzajímavější, co si říkáte, jo, to bych mohl dělat. Který z těch návyků? Ten pravidelná doba usínání, nebo ten pravidelný cyklus je docela problém. Ano, ano. Je to velký problém, ale nic si z toho nedělejte. Máme ho většinou všichni. Tam vřele doporučuju, aby si po 5 minutách vlastně dával tu možnost, po 5 minutách se dostával k tomu správnému času na vstávání. No a ráno si budík už umíte dát, že jo. A tam je hrozně důležité nepřespávat přes sobotu, neděli. Vlastně to je neskutečný zlozvyk, který potom návrat celý ten výraz a je nebezpečný. Takže můžu se zeptat? Ještě vás některý... Ano, ano. No, takže je možná lepší opravdu pravidelně stávat a pokud třeba později jdu spát, tak radši dřív stát, aby ono se to potom srovnalo, než to dospávat. Jednoznačně, přesně jak jste to řekla. Když si chcete upravit spánek, třeba spíte špatně, tak začněte s tím, že si dáváte budík na 1 hodinu stejnou a pořád stáváte, když se vám nechce. Jo. To je jedna z prvních věcí, kterou pro sebe můžete udělat i v sobotu, v neděli. Jo. Samozřejmě, když si chcete upravit spánek, ono to trvá měsíce. Nečekejte, že když se 2x zbudíte v 1 hodinu, jako správnou hodinu, že 3. noc budete dobře spát. To je běh na dlouhou trať. A co zdřímnutí po obědě nebo odpoledne v sobotu, v neděli? Tak. Víte co, já sama jsem zastancem zdřímnutí, ale dávejte si pozor, aby to nebylo po 3. hodině. Dejte si šlofička po obědě, ale do 3. hodiny. Po 3. hodině už to narušuje ten spánkový rytmus. Už se vám potom nebude chtít jít spát, třeba v 9 nebo v 10. Už to nebude ono. Jo? Děkuji. Já bych se tam ještě zeptal, dneska je spousta různých jako aplikací, které řeší, že vám sledují spánek a tak dále, jestli tohle je dobrý, není dobrý. Víte co, já si myslím, že každá hračka je dobrá. A mám spoustu klientů, kteří díky těm aplikacím zjistili, že fakt nespí pořádně. A mohli si myslet, Bůh ví jak, že si dali 2 deci vína, pak spali 6 hodin a ráno šli do práce a hodinky jim ukázali, že sice spali 6 hodin, ale ten spánek byl úplně o ničem. Jo, berte, co se dá využít k tomu, abyste si uvědomili, jakou kvalitu spánku máte. Některé ty aplikace to měří hodně dobře. Já se spíš ptám i proto, že někdo i doporučuje prostě nemít samozřejmě tuhle tu techniku prostě a tyhle ty elektronické hračky prostě někde prostě u sebe právě, když člověk spí, tak jaký je ten váš pohled na to, no? No tak samozřejmě je a naprosto důležité, abyste neměl žádný počítače, televizi, zapnutý mobil a samozřejmě i tyhle hodinky, abyste s tím nespal, to je jasné, to ani nemusíme o tom mluvit, ale pokud si to chcete změřit, tak ne, párkrát si to člověk změří, ale samozřejmě jakoby zase každý den s tím spát a každý den úzkostlivě se dívat, jak jsem spal, to taky je druhý extrém. Jednou za čas si to změří, to je v pohodě. A samozřejmě, že se do ložnice absolutně nedoporučuje. Hop, zase to vyskakuje, vidím, to je v internetě. Už se zase slyšíme? Ano, dobrý den. Mohu se zeptat? Ano. Ano, já jsem tady. Já mám opačný problém. Já teda spím pravidelně, chodím spát pravidelně, ale probudím se třeba ve 3, do 5 nespím, pak usnu tvrdě, ale já nemám deficit spánku. Prostě já jsem pořád čila, neznám, je mi 54, neznám, že bych si šla po bydě lehnout. Fakt málo spím, ale stačí mi to. Asi to normální je teda. A není to normální. Není to normální, ale pokud máte ráno dobrý pocit vyspání, tak je to v pořádku. Já vás poprosím, kdybyste to napsala do toho chatu a já vám potom odepíšu, aby jsme mohli pokročit, protože jsem zdržovala tím internetem, ale ráda vám odepíšu, anebo i dole potom budu na prezentaci mít mailovou adresu, takže klidně přes tu mailovou adresu, tak dotaz 100% vám zodpovím i po mailu. Pojďme ještě mrknout na farmakoterapii. Ano, rádo se stalo. Pojďme se podívat ještě na farmakoterapii. Tak tam dnešně
pozor na to, když vám bude lékař dávat, nevím co, Stilnox a podobné věci, benzodiazepiny. Oni vlastně krásně se po nich unavíme, ale v podstatě ten spánek je úplně nekvalitní a pozor, jsou strašně návyková. Velmi kvalitní jsou antidepresiva, ale musí to fakt dávat psychiatr nebo šikovný odborník. Melatonin, který se dá koupit v lékách, pozor, nekupujte si, nechte ho napsat, nechte ho, ale si poradit od psychiatra. Neberte ho jako ibuprofen. Melatonin je ten hormon a experimentovat s ním. U nás je to naprostá vlastnost, že se ten melatonin dá koupit, ve okolních státech se koupit nedá. Léčba první volby je kognitivně behaviorální psychoterapie, to znamená, je to opravdu psychoterapie a já vám ukážu některé prvky z toho, které ta psychoterapie používá, ale někdy opravdu, když hodně zlým, já vám ukážu, kdy, tak je dobré si zajít za tím doktorem a třeba 3 měsíce se vyspat z léky, získat energii, abyste mohli změnit ty zlé návyky a naučit se spát, jestli mi rozumíte, jo? Já doporučuji, když dlouho nespíte, člověk unavený, tak tehdy nemůže najednou měnit návyky a začít se učit spát, jestli mi rozumíte. Takže doporučuji potom klidně si vzít léky a když jsou klidní, když budu plný síly, tak začít něco nového zkoušet. A to je v této situaci, občas se nevyspat je v pohodě. Ale když nespíte víc než 3 noci v týdnu, déle než 3 měsíce, tak už máte fakt problém. A potom je to, když máme problém s usínáním, jo, převalují se časté buzení a tak dál. A vlastně v podstatě asi důležité i pro vás, když chcete ptát, že vlastně 2 hodiny postelí, tam se vlastně vypočítává, kolik procent spánku, kolik procent spíte v té posteli. Jo, jestli tam prostě ležím 9 hodin a z toho 2 hodiny se převaluju, tak nespím. Rozumíte mi? Je potřeba si spočítat, kolik vlastně tam spím. A jestli nespím, tak je třeba vstát a jít něco dělat. To vám hned řeknu, doporučení. Sledujte si to. Prostě si to dobře odsledujte. A napište si každý den, jak jste spali, jak to probíhalo. Přijďte na to, kde ten problém je. Jo? Hodně sledujte, co by vám mohlo spouštět tu nespavost. Například já teď ujíždím na jednom seriálu, jmenuje se Bodyguard Netflixu, no úplně hloupá. Budu se na to dívat před spaním, tak je jasné, že do jedné v noci neusnu. Je spouštěč klasický. Velmi často jsou to vnitřní spouštěče, různé obavy, vtíravé myšlenky, ale i nezdravý životní styl, to znamená, že se málo hýbeme, že si prostě přijdeme z práce, přelehneme si na gauč, tak to nemůže spát nikdo. No, určitě bychom mohli mluvit o vnějších spouštěčích, to znamená, že se běžně říká, většina mých kamarádů říká, prosím tě, to je jako od 10 mám teprve na sebe čas, nemůžu jít 10 spát. A pokud se vám přeze všechno, přes tyto vlastně věci nepodaří, ještě vám dám další doporučení, když se vám nepodaří jakoby to vyřešit, tak potom opravdu je potřeba nutně najít si specialistu. Protože nespát znamená opravdu jít proti všem přírodním zákonům a prostě to je opravdu velmi, velmi nezdravé. Tak, přeji dobrou noc. To znamená, tady dole je mail pro vás, který byste se co chtěli ještě, nechcete psát do chatu a nebyl tady prostor, neváhejte, napište, já vám velmi ráda odepíšu. Pokud vás zajímají tyto témata, tak máme i podcast na všech kanálech od YouTube ke Spotify. A já ještě teda mám krásné 4 minuty, tak zkusím zavřít prezentaci, zkusím přestat šérovat, zkusím zapnout kameru a budu se modlit, že mě vidíte a slyšíte. Vidíte mě a slyšíte? Ano. Super. Tak já se omlouvám za ty zmatky s tím internetem. Můžu ještě se podívat teda, kdo jste psal do chatu a můžeme ještě některé. Co se považuje za kvalitní spánek? Hluboký REM. Víte, co kvalitní spánek je? Když tam přesně proběhnou ty REM a non-REM fáze tak, jak mají. To znamená, kvalitní
spánek poznáme podle EEG, anebo podle toho, že ráno vstanete a cítíte se výborně. Jsem stále akční, nemám problém s únavou. No, tak já bych tady řekla z pohledu psychiatra. Únava, víte, jako, co na to říct? Co na to říct? Jako jedna věc je být akční a druhá věc je poslouchat to tělo. Můžete být, já to neberu nikomu, někdo může být opravdu akční a není nikdy unavený. Ale dejte si prosím pozor na to, jestli opravdu jste dost, ráno jste odpočatý, jestli se v noci nebudíte, a dejte si velký pozor na to, jestli to není na úkor nějakých káv, čaje a dalších věcí. Jo? Tak. A tady ještě paní Duchová píše, říká se, že jsou nejdůležitější v spánku do půlnoci. No, není to tak, že by to mělo být do půlnoci nejlepší, ale tím se chci říct, že je potřeba jít spát nejpozději v 10. Jo, tím se vlastně chce říct, že se mají spát opravdu nejpozději v 10, protože pak už to neprobíhá v tom mozku tak, aby to mělo proběhnout. Jo? Během jedné noci, jo, pardon, já osobně často v posteli ležím a píšu a pracuju, no tak to už nic horšího nemůžete pro sebe udělat. Místo sezení na gauči. Často jsem se budil, nyní už méně v rámci nočních můr. Během jedné noci i několikrát zvláštní, ale je, že když jsem pak noční můry chvíli neměl, tak jsem byl ráno tak nevrlý, nevyspalý a nebyl jsem dost mimo. Přesně tak. Noční můry jsou klasická porucha spánku. Jo? Noční můry jsou pocení, buzení v noci. To znamená, že vy jste předtím měl nekvalitní spánek, protože jste měl ty noční můry a potom, když jste je neměl, tak jste zjistil, že ho máte fakt nekvalitní. No. Prostě fakt bych nedoporučovala asi v posteli pracovat. Tak, 29. Výborně. Spánková apnoe, na to odpovím asi radši v mailu a dám teďkom prostor Zdeňkovi. Výborně, takže moc děkuji, Jano, za vaše krásné tipy, doporučení, ty si myslím jsou nejdůležitější. A to varování se zdá, že bylo dostatečně silné, aby jsme se zamysleli nad tím, jakým způsobem spíme a zda si v tom nepotřebujeme udělat taky trošku pořádek. Takže díky ještě jednou, zbývající otázky mohou být nakonec, nebo tak, jak jste tam uvedla, byl tam váš mail a telefon, takže my nazdílíme celou tu prezentaci zase na naše webové stránky. Věřím, že to tam bude nejpozději do týdne a pak ty kontakty mohou proběhnout i přímo. Takže ještě jednou díky a nás čeká. Mockrát děkuji, ještě povím, mockrát děkuji za pozvání, ještě jednou se omlouvám za internet a ráda vám to vynahradím všem tak, že si napište na mail a ráda vám to všechno zodpovím, abyste byli spokojení. Takže děkuju a pěkné pokračování.